Šlapej, no. Super. Šlapej, šlapej, šlapej. Přejel celou zatáčku. Jo, protože ona byla tam dole a já jsem ji přijel zkus tady. Tak, stoupni na to. Víš to? Jo. No, tak nachystej. No, hodilo kytky odhoďte, aby nespadl, víš? Nápadně hlavně. Tak, Tak, co děláš? šlapej, když ho musíš zabrat. Šlápni na to. Kvůli tomu se mě nedej.